Takže Vladivostok údajně to je teda. To jsem. Ano, sedí. Dostal jsem nabídku, požádal jsem tady Jirku, jestli by mě mohl uvolnit. Podmínky byly dané, takže snad by to mělo klapnout. Samozřejmě velká šance, velká výzva pro tebe. No rozhodně, tak už nejsem nejmladší a těším se tam. Co víš o té soutěži, co víš o tom manšaftu? Že to je nejdál, jak to jde, sice. Ale prý krásné město, nemá nějaký velký ambice na playoff a jinak nevím. Jaký pro tebe to je vlastně velká šance ukázat se v cizině, první angažmá v zahraničí? No ano, no, takže nevím ani, co mám od toho očekávat, uvidím, s čím tam přijdou. Je to třeba i šance ukázat se reprezentačním trenérům, protože samozřejmě hráči v zahraničí jsou víc sledovaný. To záleží na nich. No ale... No jako samozřejmě rád bych chtěl do reprezentace, ale to je tak. Jak dlouho probíhaly třeba ty kontakty, kdy se vozovali? No, dejme tomu nějaký měsíc. Už tak dlouho. Čím jsi je zaujal, co ti řekli? to nevím. Byli se na mě podívat jednou tady na zápase s Varama, jestli se mě zaujal, nevím. Teďka, nebo už na konci? Teď. Ne, v letní přípravě tady. Jsi kontaktoval třeba Robina, co tě tam čeká, myslím jako v té soutěži? Ještě ne. Nikde to radši nechceš ještě prošlo? Ještě no, jasně, až já jsem řekl, až budu v letadle, tak uvěřím, dobře. No, ale tu soutěž třeba si nějak sledoval, nebo? Jo, no tak samozřejmě, jako, je to rychlejší mnohem, nevím, no. Jako. Bude tam by třeba jiná tvoje úloha, nebo zase budou chtít body goly, když seš obránce? Asi i ty body říkali, že bych chtěl, abych bodoval na hodně. Takže ofenzivní, tvoje nadání by tam chtěli využít. No, to bránit mi nikdy nešlo. No. Tak aspoň kdybych tam bodoval, tak by to bylo super. Ve Spartě vlastně, když jsi byl pryč, tak to nějak nevyšlo, čili straší tě to? No, nevím, no, je pravda, že jsem nikdy jinde nehrál než tady, no. Takže uvidíme to. Druhá štace, tak nějak, no, tak uvidíme. Je tam někdo, na koho se těšíš, když jsi koukal na soupis? Je tam Slovák Mára Hovorka, takže toho znám, takže na něj se těším. A on je vlastně snad jako z Ústí, že se znáte asi víc, jo, třeba jo, mimo. Ano. I z hokejbalu možná? No proti možná, no. Takže to je dobrý, ale že tam někdo bude. Jo, určitě, ještě tam je Čech vlastně jeden, takže super. Jak se ti teda odchází z Litvína, zrovna jste rozjetý? No, těžce, no. Bohužel. Těžce, a tak kluci to zvládnou, jako. Mně to šlape, takže ne, nemám s tím problém. Je to o tom, že to je fakt životní nabídka, že se nedalo říct, ne? Jo, tak jako říkám, nejsem nejmladší a je to možná poslední nabídka, která přišla, tak musím jí chytnout za pačesy. A trenér je tam kdo? Rusák nějaký, ale bydlí v Německu.